No a máme tady skladbu závěrečnou. My jsme ani vteřinku nepřemýšleli, asi znovu vyměním partnerku. A ne, že bych se mi tady nelíbila, je úžasná, ale na tuhle jsem zvyklý hrát tuto skladbu. Tak teď si poslechnete muziku, která asi katapultovala nejvíce ve známost světovou tohoto skladatele. Je to Libertango. Je to hudba, která se objevila ve filmu 48 hodin v Paříži. Možná si vybavujete hlavní roli Harrison Ford. Spoustu lidí si léta myslí, že Piazzolla napsal hudbu k tomuto filmu, ale to úplně obráceně. Piazzolla napsal tuhle skladbu už o 14 let dříve, v roce 1974, a pan režisér Roman Polanski, to je pořád ten, co nemůže do Ameriky, tak si tuto hudbu vybral do tohoto filmu a udělal skvěle, protože ta hudba je naprosto geniální a nutno dodat, že Piazzolla by určitě pomohl, protože tohle je muzika, která pak proletěla díky i tomuto filmu celý svět. Takže poslechněte si Libertango.